kam jdeme? Jdeme k Bílému domovu. K Bílému domovu, jo. A kdo tam v tom Bílém domově bydlí? Zatím Obama, ale bude Trump. Zdravím z Washingtonu. Tady dneska hezky. Tady máme zbytek rodiny. Mamka to bohužel nepřežila. Mamka odumřela. Je dva prášky. Ale mamka měla ke snídani dva prášky, takže... Takže my procházíme město teď. Tak snad nás nezastřelej, protože nejde po chodníku teď. Nebílej dům je napravo, tamhle. Tady je nějaký zelený. Ale ne, tamhle v rovně, ne, napravo. Jak je ten vánoční strom, tak zatím ještě, víš? Takže tohle není on.
vypadá sprchlý. See how that people did. Don't let it go. Stationary bike.